Když jsem já byl mladeneček jako květ, mýval jsem já galaneček nejméně pět. Při každé hej muzice mýval jsem já galaneček nejvíce. Při každé hej muzice mýval jsem já galaneček nejvíce. Třeba jsem já galaneček mýval věc, přece jsem já ještě zostal mladěnec. Hej, nechtěl jsem jednu zit, a ostatní galánečky nechat byť. Nechtěl jsem jednu zit, a ostatní galánečky nechat byť. Když mi vlasy z hlavy padají, galánečky se nem usmívají. Starému mladenci, že už patří sedět enem za peci. Starému mladenci, že už patří sedět enem za peci.
Zdenko. Vypadá, že už je konec oslav. To už je opravdu. Konec! Ani kapka. A mi se chce něco říct. A mi se chce říct, že jste byli perfektní. Tak jak byli perfektní Valaši z Vojvody, tak jak byli perfektní Laši z Ostravice, tak jak byli perfektní všetci účinkující. Tak jak byli perfektní organizátoři a jejich šéfka vlastně, ředitelka Růženka, na kterou jsem se pokusil zahrát habaďuru, že mám podparu a nemám. Takže Růženko, prosím tě, poděkuj našim oslavencům a pak už nás čekají poslední dva body a to je hosté z Dolíny a Dolínu domů. Není komu poděkovat, to je neštěstí. Koho hledáme? Hledáme Moniku a Věru. Věrko. Kterou Věrku? Tady je Věrek, aby nepřišli všecky, tolik je tak. Jo, Věrku Tobolovu, už jde, je to dobré. Takže jinak to jsou šéfky souboru Valašsky Vojvoda a Ostravice. Ještě chtěla říct, že ta kytka samozřejmě patří naší umělecké vedoucí a to je paní Věrka Šimková.